už to opravdu... Ty tři světa, vole. Už mám úplně plný zuby, fakt. A Gedy, kdyby se mohl pro každý jeden kužel, ty vole. Ty bylo volno. Ty se, vole, předřeli. Dělej, Kájo. Dřív, dobře, ale skvěle. Dobře, moc hezky. Kolekně to někdo může dát přihrávky. Panové, nemůže tam být. Pohledu, tady se na to musíme natlačit, pánové, vy tam stojíte, koukáte, všichni musíme jít nahoru, je to ve vápně ta koule. Pojď rád. Dobře, dejde. Dobro. Tam! Co vy ale, Jiří? Makej! Jiří! Pásky, makej! Balon! Pojďte kde! Gol! Vy už toho konečně zase do něj. Gol! Dobrý, hezkej! Pojď rychle toho, pojď nahoru! Rychle! Já, zaleče! Vrém! Je opravdu jak Mongolia. Dobře, pojď, dobře teď! Ježiši Kristu! Takhle krej tělem, ale byl jsem hlubo. Či nejhorší. Běž, Ondro! Pojď, Ondro, můžeš! Koukej. Doplňte to! Vy koukáte, doplňte to, ne! Dobře, Davide! Dobře, Rudy! Hezky, pojď nádhera, vybrali.
No pojď to! Dobrý balon, hoši, dobrý balon! No, asi, já jim řekneme jim tam. Dvě minuty do konce vydrží. Minuta do poločasu je. No! Dal ho. Tyhle, to je neuvěřitelné. To je Pojď! Doplň! Ty vole, jo. To bylo naplno. To bylo naplno. Doleva, Karol, doleva! Se zastavíš to? Pojď! To je jednoduchý, ne? No. Tohle je v prděku, už není možný, to má. Je skutečný ten. Jež! Jež! Bez falu, bez falu! Čekaj, musí to nabejt. Hezky, hezky, pojďte hrát! Přitvrďte v těch soubojích tempo! Ber toho, pojď hrát, pojď! Ber toho, pojď hrát! Nemůžem jinak dát góla, že jo? 63. Pojďte, hrajem, hrajem, pojď, pojď, zvedějte to, hrajeme, pojď!
Pojď, Míško! Hej! Pojď, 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 pojď! Takhle, takhle mi píš penaltu, ale. Sam, sam! Pojď, Carlos! To už není možný, co... Já už nevím. Oni už opravdu co chtějí, to už je 50. šance, nedaj gól. Soustřeď se na tu koncovku, sakra! Počkej, ský. Široký, široký. To tu do vás. Nejo! Tak na to seru, oni vole, vole, tam běží oba, ty vole, ještě se nedomluvil. Tak jako si... To už není možný, fakt. Fakt jako tohle, já už já to nemám, tyjo. No jasně, já to vidím odsaď. Já nevím, co jich tam. Že repsal, protože nebyl pod svojím. Pojď! Sedm šancí, tak nemůžete vyhrát. Osmkrát jsem mi na bankáře nevěděl. Tady hlavně vůbec ještě bylo to tím.